Mistryní České republiky na nejkratší rovince se stala opět Klára Seidlová, čas 7.27, co na ní říkáte? Jo, tak jsem spokojená, je to jeden z mých lepších časů. 27 je vlastně docela kvalitní, takže jsem spokojená. Vy jste tady na Czech Indoor Gala vyrovnala český národní rekord. Nemrzí přece jenom trošku, že jste ho i nepřekonala? Jo, určitě mě to mrzí, ale právě závody jsme tak nějak různě zeskupovali kvůli tomu rankingu, takže jsem asi úplně nebyla vyladěná, ale jako dopadlo to dobře, si myslím. Jaký byl ten finálový běh? Start se mi poved a trošku v cíli mi přišlo, že mi už docházely síly, no, jako zní to divně na 60, ale... Směrem k tomu létu, jaký bude ten hlavní cíl, bude olympijský? Jo, určitě chtěla bych se dostat na olympiádu, je to takový můj velký sen, když to nebude úplně snadný, ale ten ranking mi trošku nahrává do karet, že to je lepší, než dát limit, tak uvidíme. Tušíte, jak bude vypadat ta příprava na léto? No, budeme určitě víc běhat, naběhávat, no. Aby ta stovka, jako, abych ji víc vydržela, no, dá se říct. Protože starty jsou v pohodě, ale ty konce úplně nejsou ono. Děkuju moc a gratuluju. Děkuju.